zajícem, ne? Čím máma má větší píču. Takhle sedí takový příjemný, příjemný, nudný dopoledne jako na té vaší svatbě. Myslím, že tam měl aspoň trávu ke žraní, ne jako tady ten sockobar. No nic. A teďka tam takhle sedí, že jo, a už nevěděli, o čem se mají bavit, tak medy povídá. Moje máma má takovouhle píču. A zajíc tak mi nejde čumě, říká, no musí, když jsem z ní vylesl, já vole. A říká, víš co, Mervine, vole, to je hovno tohle. A tě ukáže, taková moje máma píču, vole. Teď ti tam oběhne takovej keř, ty vole, no Mervine na to čumí jako debil, ty vole, ty. Zajíci to není možný. Zítra přitáhni ty svoji mámu, já svoji mámu a uvidíme, která má větší píču, že jo? To víš, vole, medvěd, druhý matka už tam vyvalená, vy. Tady toho kocoura zrzavýho připravený, plaštovičky kolem, vy. A najednou čumí, zajíc zatáhne za sebou želvu, ne? Pak na něj kouká, hej, zajíci, ty vole, ty svině, ty podvádíš, mámu si měl přivíst. Hej, kámo, ty vole, promiň, medvěde. Máma je nemocná, tak ti aspoň nesu ukázat, taky má filcky.